Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 32, 44, 41, 51, 52, 33, 18, 14, 48, 72, 1, 2, 56, 68, 38, 36, 10, 73, 50 a číslo 40. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 7, 4, 9, 7 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.